să-mi găsești jurnalul. Am plâns la buma cernăroșalul. Ochii lasă gohă drag. A te vende ei fan. Já jako nechci jako nějak mluvit o tom, co tam bylo. Proto jsem tam vlastně byl asi 3/4 hodiny, protože mě to zajímalo a viděl jsem, že to je poslední možnost se něco dozvědět. A protože mě to překvapilo, tak jsem chtěl vědět, jako proč vlastně. Protože co já jako vím, tak jako žádnou jako chybu jsem neudělal za těch 12 let, jo. Nebo nikdo mi ani neřekl, že jsem udělal nějakou chybu za 12 let. A tam jako mě to bylo oznámené, že teda vlastně konec a jelikož jako svým způsobem to bylo moje dítě, který jsem si vychoval a který jsem piplal a chránil jako před ostatním a tak dále a najednou jako z toho hodného dítěte jako se stal nějaký spratek, který řekne dost, už mě nezajímáš, jo, už tě nepotřebuji, tak jako mě to hrozně zajímalo a chtěl jsem to vědět a asi po půl hodině mi to došlo vlastně, v čem jako to vězí, jo. A není to vlastně v ničem, o čem se mluví, jako jsou to věci spíš povahový a spíš osobní, než... Kdo mi o tom před asi týdnem řekl, že Ivo Pospisil je, že už není členem Garáže, že je vyhozený, mě to vylekalo, protože pro mě, ať se tam jakkoliv střídalo personální obsazení, vždycky byl Ivo zakladatelem Garáže. On si ji vlastně vymyslel. Když jsme se vrátili z Francie, tak vlastně poprvé jsme tak nějak seděli a já jsem je kritizoval. A jako dost tvrdě jsem je kritizoval za věci, které mě vadily. A jako v tom okamžiku vznikl jako takový nějaký problém, že vlastně oni nebyli zvyklí na nějakou kritiku. A protože vlastně vždycky já jsem říkal, že nejhorší je v Garáži, když muzikanti dostávají nápady, jo. A to bylo období, kdy vlastně zase jako přišli s nějakýma nápadama, jako například, že bychom si měli zaplatit manažera, což jsem nepochopil, proč bych já měl si zaplatit manažera. Poznají, kdy mají přestat nebo nechtějí přestat a vlastně se může stát, že ta kapela bude svým způsobem někdy trapná, jo. Protože nezastaví včas, jako v tom nejlepším, a neudělá žádný další pokrok, no. Nevím. Nevím, no, jako, já jsem si původně tohleto taky tak nějak představoval, ale bylo to před tím, než před tou Francií, která vlastně svým způsobem to změnila všechno, no. Protože po Garáži šáhl velký show business a buď to teda jako by se měl asi naskočit, anebo nějakým způsobem z toho vypadnout, no. A oni jako nechtějí ani naskočit, ani vypadnout. Takže good luck. Chamurki bile, budu spíra.
a v lese. Ho, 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 ho. Buchomůrky bílé, bělejší než sněh. S ním je tu kojení, své potřeby něh. Ho, ho, ho. Welcome, Garaz. Já bych chtěl říct, že pro mě Garaz bez Ivo Pospisila už není Garaz.